Ač doba moc kulturním akcím nepřeje, v Petrovicích i tak našli způsob, jak rozptýlit své občany z běžného dne plného starostí. Obec Petrovice u Karviné uspořádala velikonoční výstavu a soutěž o nejhezčí kraslici velikonoční. Se svou velikonoční kraslicí soutěžící spadají do jedné z kategorií rozdělené dle věku. Jsou to děti do 6 let, děti 6 až 11 let, děti 12 až 15 let a pak děti a dospělí nad 16 let. Po celý měsíc březen je možno se zapojit a přinést kraslici do kulturního domu. V Dubnu pak budete moci shlédnout všechny výrobky. Lidé si zvenku můžou prohlédnout všechny kraslice, různé zvířátka, vystavené budou vlastně v těch oknech toho kulturního centra. Vše doprovází soutěž. Každá kategorie tak bude zvlášť vyhodnocena. Na Facebooku, obecním Facebooku, bude probíhat vlastně hodnocení těch kraslic od 1. dubna do 11. dubna, kdy vlastně lidé můžou dávat své lajky, hlasy té dané kraslici. A 12. dubna v pondělí bude pak vyhodnocení té soutěže a my potom oslovíme toho výherce a budou přidány ceny. Každá kategorie tak bude zvlášť vyhodnocena. Našla se i netradiční zpracování. Máme tady velice zajímavé kousky. Něco se osobně velmi líbilo, tak bylo nakreslené pštrosí vejce, takže je to taková rarita, takže to si pak můžou lidé prohlédnout vlastně v tom okně. Někdo se možná inspiruje i pro své domácí tvoření. Jinak jsou opravdu ty vajíčka zdobená jakoukoliv technikou od voskovek přes perličky, přes háčkování. Opravdu vynalezavost a fantazie a lidí nezná hranice. Neváhejte tedy zařadit trasu kolem kulturního centra do své procházky. A potěšte tak své oko a naleďte se na blížící se svátky. Z Petrovic u Karviné Markéta Plačková.